Přijďte lidi, jste tam od 10. dílu Zarišek jsem vidět. A tady jsem dala podzemí. Je to tu chobotnice, ale netočil jsem to, což je škoda. Tady zase další chobotnice, nějaký hnusák. Pojď nějaký hnusák, jak se jmenuje? Nebo to pirátů, jasně. Jasně, tady buď nějaký chobotnic, nevím. Vlastně spodu 13 000. A jo, chtěl jsem říct, že to je Vapršál 2 ze serveru 3.cz. Klikáš, nejde. No a tady je Tomáš 123 ze serveru 3.cz. Až výdrž, že se asi nechám tohle další. To je lepší, rozhodně, co mám. Tak. A to mám takovou. Jak je to přece? No, nevadí. Myslím, že nechci to hněvý elementál. Tady jsme to lidi. Tak super. Kamenný strop. A tady je surový lupič. A první je 10. pan temnot. No. Myslím, co podívám, třeba tady 39 by se mohli dát. Ale co to mě neáno, no nevím. Tak, jdeme se podívat, na 4 minutky spolku. A tady je Fraxin z SSZ serveru 3.cz. Jsem 17. A dá jsem nevím dál, ale taky určitě dám. No nevadí. Tak. Doufám, že se na to lidi skvěle baví. My tady se pokusíme přeměnit některé z těch skutečnosti. A abychom to dělali, dokázali, máme tady pár lidí, kteří museli vypomoct celé země. A my vám řekli ahoj. Okej. No. Tak a nic. Tam zase z arenku proti Lamakasovi. Nemá nic. Ale to jsme krásně projeli na druhou mapu, a to nevidím. Tak 1000 dobrý. Tak 5, se rovno 5 a tady náš legenda SF, už ta 20. 10 level. Krásný. Takže se vylepším, jsme možná už dáme to, ale to je třeba lepší, ne? Ale jsme, že lidi se jsem řekl celkem tomu. Tak zkusíme ještě arenku, hodně arenku, a určitě dáme, že máme arenku level 18 a musíme to vyřadit, tady se přidá a děláme se to, no nevadí, no tady to už nedá, smrtku, nedělali jsme ho stále, to je v techu. Čau, díč, pane Jure. Obratnost 26. Krásně. To musím mít, ty boty. A tady je 17. A tady je špatně 1. Myslím, že po krásnou holku. Což je i lepší. To podzemí dáme raz 2. Můžeme mít ještě do podzemí. A co tady můžeme dát? Můžeme tady někde zatlačit. Já na to ale najde. A tak. Tak jsem měl levou zadní. No nevadí. No, tak. Kočky a tady je inteligence. Víte za tu inteligenci. Já jsem nechal tohle. Když se nějaký elixírek. Inteligence 10. Krásná, inteligence 10.
Ale to je lepší. Galgance 12. Ty vogo, na brachy. To beru tohle. Já jsem to peněz. To určitě hodí na víc peněz. No. Tady máme spotku. Pardon, babička, že si dobijeme spotku. Dobijeme si houbičku. Máme na 7 minut, 36 to je dobrý, že jo? Si myslím, že jo. To je trochu... Už tak zase nic, no. Ale je to krásná 170. Si dáme potom jak nic. Si myslím, úplně v pohodě. Jo. Nebyl to dneska luxus, ani radík, když na ten ani moc nechodí. Jen Páťa. Ty, on to chodí, to je dobré. To je dobré. Tak. 3. No, já zase to potom prodat. Ano. Prodáme to. Tak mám to brát. Krásné. To je nejlepší, myslím. No to si tady můžeme podívat. Takže máme za chvíli to, ale střepičky, už nám krásně dá. Co není přesně, no, když mi ukradne. Nedám, nemám, neprodám, nevím ani to si. Band. Krásné, všechny epiky nemejs. Tak se to dělá. Krásně. Taky všechny epiky bende, krásně. Tare, ty už nejsi tak krásný. Ty vogo, 3 věci k sobě. 4, ne. 3 věci k sobě, tak krásné. Tak krásné. Tak super. No nic sobě, ale taky na full epic. Tady to, Megalia taky ne, ale Megalia, jsou meteory. Čím se to meteor? Už v roku 2010 to bylo 3 roky, 326, to je hrozné. Bude hůř a bylo, to nedám, ani neprodám, těch neměním, žaldák nejsem, Feben, neznávám, schválně to ukončím, nedá si je to fórum, co je tohle? Já si to skočím, tak se na to podívám. Krásná zbraň. Já taky takovou nějakou zbraň, krát prváčník, já mám 3 epiky. Tak. Teď natáčíme 8 minut. Tak já bych to pro dnešek asi ukončil. Tak čau.